Pravý moravský došinkový branč ve francouzské restauraci Wellness hotelu Alexandria přivítal v sobotu 14. září více než 100 návštěvníků. Už od 11. hodiny ve stylové restauraci vyhrávala cymbálová muzika. Hosté byli u vstupu přivítáni malým uvítacím drinkem, pak mohlo začít pravé hodování. A hned z začátku se snažíme dělat takové akce, které by hosty přitáhly, které by oživily nějaké věci, které už jsou třeba zapomenuté a které by jim také gastronomicky přinesly i radost. Takže nějaké krajové speciality, regionální speciality. Vůbec těm návrat k takovýmto věcem je teď velice in a dá se říct, že se s ním zabývají kuchyně v celém světě a v celé naší republice. Hosté došinkového branče měli možnost zažít krásné a pohodové odpoledne s nepřeberným množstvím krajových specialit. Mohli ochutnat salátko, které se připravovalo na terase hotelu, uzené maso, trnkovou omáčku, jelítka, jitrničky, výpečky z vepřového masa, zabíjačkové speciality nebo typické moravské koláče. Že si myslíme, že si přijdou na chuť všichni, nejenom ti, kteří mají rádi maso, ale i ti, kteří mají rádi koláče, kteří mají rádi nemasité pokrmy, že si všichni vyberou. Samozřejmě nechybí cymbálová muzika, krásná výzdoba, která k tomu patří a pěkná atmosféra. Kolem sebe mám 6 lidí a doufám, že přísná nejsou. Tak jako určitě musí být nějaká morálka, ale snad nejsem přísná. Recepty sbíráme různě, no, tak od známých, od babiček, ze starých receptů, různě. Neváháme jet skoro 500 kilometrů, protože jsme z Plzně jihu, konkrétně města Přeštic. Velice se nám tady líbí, jsme tu moc spokojeni se vším, s personálem, s prostředím. Je tu prostě nádherně. Přestože bychom mohli třeba navštívit Františkovy Lázně, kam to máme pouhých 100 kilometrů, ale radši jedeme sem, kde jsme maximálně spokojeni se vším. Mně se tady moc líbí moc. A už jezdím od 25 let svých se taky léčit na dýchací cesty a tak. A teďka využíváme, i v zimě sem jezdíme, sem do Wellnessu, do Alexandrie a moc se nám tady líbí s manželem a tak to máme jako dovolenou. Mnohostranné, chutné, jednoduše regionální kulinářské zážitky jste mohli zažít v sobotním odpolední ve francouzské restauraci hotelu Alexandria. Originální výzdoba a skvělá atmosféra je to, co hosty vybízí k dalším a dalším návštěvám. Kromě velikonočního branče, který měl také obrovský úspěch a naši hosté Alexandrie ho měli také v ceně pobytu, tak plánujeme zabíjačku, domácí zabíjačku, kterou plánujeme na konec listopadu a potom ještě plánujeme novoroční branč. Ten novoroční branč bude mít také určitě obrovský úspěch, protože po Silvestru si lidé rádi přispí a místo snídaně si dojít na zabíjačkovou polévku, to bude mít určitě úspěch.